Otevřete si Bibli v 2. knize Královské, ve 4. kapitole, a budeme číst prvních 7 veršů. Druhá kniha Královská, 4. kapitola, od 1. verše. Ke čtení Božího slova povstaneme. Vzdáme tak úctu čtenému Božímu slovu. Opakuji, z 2. knihy Královské, 4. kapitoly, od 1. verše, tam čteme ve jménu Pána Ježíše Krista tohle slovo. Jedna z žen prorockých žáků úpěnlivě volala k Elišovi. Tvůj služebník, můj muž, je mrtev. Ty víš, že se tvůj služebník bál Hospodina. A teď přišel věřitel, aby si vzal obě mé děti za otroky. Eliša jí řekl, co mohu pro tebe udělat? Pověz mi, co máš doma. Odpověděla, tvá služebnice nemá v domě nic než báňku oleje. Řekl jí, jdi, vypuč si venku nádoby ode všech svých sousedů, prázdné nádoby, ale nespokojuj se s málem. Pak jdi domů, zavři za sebou a za svými syny dveře a nalévej do všech těch nádob, plné dávej stranou. Odešla od něho a zavřela za sebou a za svými syny dveře. Jí podávali nádoby a ona nalévala. Když nádoby naplnila, řekla svému synu, podej mi další nádobu. On jí odvětil, už tu žádná nádoba není. Tu přestal olej téci. Šla to sdělit muži Božímu. Ten jí řekl, jdi prodat olej a vyrovnej svůj dluh. Potom budeš se svými syny žít z toho, co zbude. Tolik čtení z písma. Prosím, posaďte se. Rozhodl jsem se, že během tohoto léta probereme alespoň z částky společně život proroka Elizea, nástupce proroka Eliáše. Dnes po páté otevíráme Bibli u Elizea a dostali jsme se k textu, který nás nutí položit si otázku, proč Pán Bůh poslal za Elizem zadluženou vdovu. Je to otázka, na kterou nejednou přemýšlíme každý z nás. Proč Pán Bůh za svým služebníkem Elizem jednoho dne posílá zadluženou vdovu? My totiž očekáváme, že Pán Bůh za námi bude posílat bohaté lidi. Lidi, kteří nám pomůžou v někdy nelehké situaci. Čekáme, že na naše zvonky budou zvonit lidé, kteří se budou ptát, jestli něco nepotřebujeme. A jestli bychom přece si nevzali z toho, čeho oni mají nadbytek. Místo toho na zvonky věřících lidí zvoní lidé chudí, někdy zadlužení a očekávají něco od nás. Tak nějak si mohl připadat prorok Elizeus ve chvíli, kdy za ním přichází jednoho dne chudá, zadlužená vdova, kterou nahání věřitel a úpěnlivě na něj volá, pomoz mi, hrozí mi veliké nebezpečí. Moje děti dokonce chtějí prodat do otroctví. A já nemám, čím bych zaplatila tenhle dluh. Pomoz mi. Pokud vezmeme v potaz Elizeu situaci, tak on na tom svým způsobem byl stejně. Myslím, že nic neměl. Podobně jako tahle vdova. Snad jenom, že neměl dluhy, ale že by měl z čeho obdarovat, neměl. Elizeus cestoval z místa na místo, plnil Boží vůli, ale že by oplýval finančními prostředky, kterými by mohl tahat z dluhu ostatní, to se v Bibli nedočítáme. Přesto Pán Bůh za ním posílá potřebné lidi. Nezdá se vám to divné? Nezdá se vám divné, že jsme uvěřili a sloužíme Bohu, který někdy jedná s námi trošku jinak, než si představujeme?
Nebylo by nám to připadat divné, protože pán ví, že my máme něco víc než jenom finance, my máme něco víc než jenom dary, kterými můžeme obdarovat. Ano, my máme něco víc. Můžeme to krásně vyvodit z toho, co měl Elizeus. Z toho, co si vyprosil od Eliáše a čeho se mu dostalo v dvojnásobné míře předtím, než Eliáš odešel. Když na přání Eliáše proroka, řekni mi, co si přeješ dřív, než odejdu z této země, ať ti splním. Řekněte mi, bratři a sestry, co si Elizeus přál od Eliáše dřív, než odejde? Dej mi, ať je mi dán, dvojnásobný duch, než máš ty. Elizeus byl přítomen Eliášovi, jeho službě, byl nadšen z toho, co viděl, že Eliáš dělá. A teď, když Eliáš odchází a ptá se, co bych ti mohl dát jako dárek, tak on řekl, já bych chtěl ještě jednou takového ducha, jako máš ty. To je nádherné přání. Otázkou ale zůstává, zda Elizeus věděl, co to bude obnášet. Chci ještě jednou tak mocného božího ducha, Eliáši, než jsi měl ty. Elizeus byl svědkem, co duch boží skrze Eliáše působil na tomhle světě. A teď chce ještě jednou tak mocného. Dvojnásobný díl ducha, který jsi měl, chci, abys mi zanechal po té, co odejdeš. A on to skutečně dostal. A já znovu si kladu otázku, jestli pak věděl, co to bude znamenat pro jeho život. Jestli pak si my uvědomujeme, přátelé, drazí posluchači, když chceme od Boha ještě mocnějšího ducha, než který nám dal, jestli pak víme, co to bude všechno obnášet v našich životech. Víte, my někdy žádáme od Pána zmocnění jeho svatým duchem, protože bez něj Pán Ježíš říká, že nebude moc udělat v tomhle světě vůbec nic. Ale já si dovolím říct, že nevíme někdy, co doopravdy chceme a co to bude obnášet. Elizeus, když toužil po dvojnásobném dílu Božího ducha, zdaleka netušil, že to pro něj bude také znamenat nejenom dvojnásobný díl moci, ale také i dvojnásobný díl práce. Víte, duch Boží nás zmocňuje k dílu Božímu. My někdy myslíme, že nás mocní jenom k tomu, abychom dobře vypadali a byli duchovní, jenomže ono nás to nutně zatáhne do dvojnásobné práce. Do dvojnásobných starostí a taky péče o ostatní strádající kolem nás. A přesně o tom je naše dnešní otázka. Proč Pán Bůh za tímhle zmocněným mužem Božím, dvojnásobným duchem, posílá právě zadluženou vdovu? Víte, tak jsem si kladl otázku, což pak nemohl Pán Bůh tuhle vdovu poslat za někým takovým tím řadovým věřícím? Což pak prorok Elizeus takto zmocněn neměl dělat jenom velikou práci? Což pak takhle zmocnění lidé nemají kázat jenom na velkých evangelizačních zhromáždění, opravdu mají být i se starat o jednotlivce někde, tam a onde? Pojďme se v několika bodech podívat na to, proč Pán Bůh se takhle rozhodl a co tím Elizeovi chtěl ukázat a čemu ho chtěl naučit. Zaprvé vám chci říct, že Pán Bůh posílá za Elizem chudou zadluženou vdovu, mimo jiné, i z toho důvodu, aby dvojnásobný díl Božího ducha využil v oblasti potřebných. Všimněte si tohle obrovského rozdílu mezi Eliášem a Elizem. Eliáš, zmocněn duchem Božím, je poslán k vdově, aby mu pomohla. Elizeus, zmocněn dvojnásobným Božím duchem, je poslán, aby pomohl on vdově. Víte, tak trochu se nám to zdá, že to je přehozené. Říkáme si, když jsem tolik zmocněn, tak by mi ostatní měli vycházet vstříc, měli by mi pomáhat. Pán mu říká ne.
Chtěl jsi dvojnásobného ducha, tak v dvojnásobné moci. Běž, tahle žena potřebuje pomoc. On je zmocněn k tomu, aby pomohl ženě, která se z toho nemůže dostat. Nejednou prosíme za mocného Božího ducha a slibujeme si od toho určité výhody. Větší výhody, než mají ti ostatní. Jenomže jak vidíte, dvojnásobný díl Božího ducha znamená vedle dvojnásobného dílu práce taky i dvojnásobný díl zodpovědnosti. A to hlavně v oblasti potřebných. Však Eliáš na to Elizea upozornil. Jestli si vzpomínáte, ve chvíli, kdy Elizeus vyslovil přání a Eliáš ho zaregistruje, tak se Eliáš zastavuje a v druhé knize Královské, 2. kapitole, 20. verši, mu říká velmi zvláštní věc. Kdo si vzpomene, co mu řekl? Elizeji, žádáš si velmi těžkou věc. Tobě vůbec nedochází, co od Boha chceš. Všimněte si, neřekl mu, žádáš si příliš velkou. Ne, žádat si mocného Božího ducha není velká věc. Neříká mu ani, žádaj si příliš odvážnou věc. Ne, žádat si od Boha zmocnění v několikanásobné míře pro ten či onen úkol není odvážná věc. Ale Eliáš mu říká, ty si žádáš hodně těžkou věc. Hodně těžkou. Být zmocněn Božím duchem znamená hodně těžkou práci. Ty budeš v dvojnásobném díle Božího ducha muset dělat hodně věcí a těžkých věcí. Budou za tebou chodit lidé, kteří budou potřebovat pomoc víc než za mnou. Jako by mu chtěl říct, ty ještě nevíš, co jsi chtěl. Je to hodně těžké. Víte, jako bych tu slyšel výzvu apoštola Jakuba, který v 3. kapitole v 1. verši říká, nebuďte mnozí mistři. Bratři moji, vědouce, že bychom těžší odsouzení vzali. Ekumenický překlad říká, budeme souzení s větší přísností. Elizeus si začíná tuhle věc pomalu a jistě uvědomovat. Ve své službě pro pána se vůbec nezastaví. Viděli jsme ho pomáhat celému městu Jerichu, dále pak celému národu ve chvíli, kdy ho Achabův syn zatáhl do války. A jak vidíte, nepomíjí ani jednotlivce. Někdy si myslím, jak už jsem řekl, že dvojnásobný díl Božího ducha znamená pro nás věřící dělat jenom velké věci. Na velkých prostranstvích. Jsou i v naší době a nám někdy hodně blízko křesťané, kteří se nesnaží, neboli řeknu to jinak, kteří se nesníží, nechtějí se snížit k malým věcem. Jsou věřící, kteří se nechtějí snížit k malým pracím. Říkají si, to by měl dělat ten a onen, já jsem povolán k vyšším věcem. Jenomže jak vidíte, čím víc zmocněn Duchem Božím, tím víc člověk je Bohem tlačen k srdcím lidí, kterých by si jiný nevšiml. Elizeus v moci Božího ducha je nucen sklonit se těm nejbídnějším a nejpotřebnějším. Zadlužená vdova z našeho oddílu nám dnes nutně připomíná nespočet jí podobných lidí v téhle době. Nespočet zadlužených lidí. Nejenom, že je sama bez muže a ještě má na krku obrovský dluh. Bratři a sestry, přátelé, drazí, kolik žen a mužů je podobných této ženě v dnešní době? To je velmi vážná otázka. Kolik jich jenom my osobně známe? Zkus se zapátrat v paměti, kolik lidí podobných známe. Víte, ono zůstat sám a navíc zadlužený je taky dvojnásobnou bídou. Proto muž s dvojnásobným duchem Božího, Boží síly a moci, je poslán k této ženě. Dvojnásobná bída, bez muže a s obrovským dluhem na krku. Důvod příčiny jeho zadlužení nám Bible nezděluje. Jedno je ale jisté, dluhy mají své dějiny. Mnozí si je nadělají z lehkomyslnosti, jiní zase si je nadělají z náruživé touhy po rychlém zbohatnutí a rychle jsou u dna.
Ale víte, můžou vzniknout dluhy velmi lehce kvůli neštěstí v životě, kvůli nemoci, zranění a chudoby. Velmi lehce. Tak či tak, Boží dítě, člověk zachráněný a spasený Bohem, by se měl chránit od nerozvážných půjček. Každý z nás, kdo patříme Kristu, by jsme se měli chránit od toho, abychom se dostali zbytečně do dluhu. Neříkám, že to není možné, že se to nestává, ale měli bychom se chránit, dostat se pod moc věřitelů. Protože dluhy i dnes píšou své dějiny v životech mnoha věřících lidí. Nesmíme zapomenout, že Boží služebníci a Boží mocný duch tu není od toho, aby tahal každého věřícího z dluhu. Nezapomeňme na to. Musíme to mít na paměti i v této době. Víte, je velmi mylně zakořeněno i v dnešním lidském myšlení to, že církev a kazatelé jsou tu od toho, aby každému pomohli z dluhu. Takhle si to někdo vysvětluje. Proto taky na naše zvonky, jak jsem řekl v úvodu, se zvoní nejvíc. Víte, já jsem v minulém týdnu měl dva zvonky, mi zazvonili za tímhle účelem. Víte, já jsem už to jednou udělal tak, že jsem muži, který zazvonil, ještě v tyhle ty modlitevně řekl, a proč jste nezazvonil na sousední zvonek? Říkám, soused má úplně stejný, vlastně ještě lepší zvonek než já. Proč jste zazvonil zrovna na můj? On se tak na mě podíval, říká, tam nemůžu. A proč ne? Proč nemůžete zazvonit na sousedů zvonek a rovnou na můj? No protože tady máte ten nápis církev. Takhle si lidé vysvětlují, že církev vlastně tam, kde na fasádě on je nápis, tam jsou ti, kteří mě vytáhnou z dluhu. Nezapomeňme, že Duch Boží, byť by byl sebevětší, nás nezavazuje k pomoci bezmyšlenkovitě úplně každému. To totiž není ani v našich silách a není to ani v naší povinnosti. Zadlužená žena z dnešního oddílu totiž nebyla jakoukoliv ženou. Ona nešla za Elizem jenom proto, že se doslechla, že tenhle muž by jí mohl pomoct. My čteme, že patřila do jakého okruhu? Jak to začínal tenhle text? Že to byla žena? Jedna z žen? Koho? Kdo má to otevřenou Bibli? Jedna z žen? Prorockých žáků. Vnímejte, jedna z žen, která patřila k domácím víry. A Galackým 6.10 říká, a proto dokud čas máme, čiňme dobře všem. Zvláště pak, doplňte mě, domácím víry. Boží děti mají pomáhat všem, ale musí začít od těch, kdo patří Kristu. Musí začít od těch, kdo slouží Bohu. Vdovin manžel byl prorockým žákem, který se bál Hospodina. A stalo se, že nečekaně si ho Pán Bůh odvolal. Žena ovdověla a nejenže ztratila oporu manžela a otce, ale čteme zde, zdědila velký dluh. Je možné, že tenhle dluh vznikl právě ze spojitosti s chorobou, s léčením jejího muže. Víme z Bible, že někteří dali celé své majetky na své zdraví. Víš, nemocná žena z doby Pána Ježíše Krista přišla za ním a řekla, vydala jsem celý majetek na doktory. Všechno jsem rozdala. Možná tahle žena v touze zachránit svého muže rozdala všechno. Jenomže muž zemřel. Tak či tak, ale mluvíme o zbožné věřící ženě z izraelské rodiny, která se odvolává na svého zbožného muže a říká, Elizej, můj muž byl tvým služebníkem. Stál v Boží službě a teď si ho Bůh odvolal. A mně hrozí to nejhorší. Dlužník chce moje děti prodat do otroctví. Ptám se, bratře a sestro, tebe v tuhle chvíli, na koho se můžeš odvolat ve chvíli, kdy potřebuješ pomoc?
Milé sestry, můžete se odvolat na své zbožné muže, které si Pán Bůh vytrhl ze služby. Muži, bratři, můžete se vymluvit na své zbožné ženy, když potřebujete pomoct? Jak vidíte, Pán Bůh nedává jen tak do větru. Nejeden zadlužený věřící člověk je na ulici s exekutorem na krku a pomoc není v dohlednu. Je to smutné. Nebojme se proto uvažovat i tak, že Pán nám dává v naší nouzi podle toho, jak my mu dáváme v době našeho blahobytu. Zkusme ode dneška jít s tímto vstříc budoucím dnům. Bůh mi dá v době mé nouzi tak, jak já jsem byl ochoten mu dát v době, kdy jsem měl dostatek. Tahle žena přichází a říká, když byl tu můj muž, tak jsme ti sloužili. Dali jsme Pánu Bohu všechno, co jsme měli. Teď tu není. Já bych potřebovala teď pomoc. Víte, někdy jen chceme od Pána, když nemáme, ale když jsme měli, tak jsme mu nedali. Pán Bůh si nehraje s Božím lidem na schovávanou. Je pravda, že nám žehná, i když nemusí. Ale nebojme si říci, že Bůh bere ohled na to, jak jsme se k tomu stavili tehdy, když jsme měli. Další důležitá myšlenka v našem oddílu je, že tahle žena, čteme tady, úpěnlivě volala k Elizeji. Ze slova úpěnlivě je vidět, že ona si byla vědomá, že Elizeus nerozdává Boží pomoc na počkání. Úpěnlivě k němu volala. Viděla, že volali ostatní, ale ne na všechny Elizeus reagoval. Víme z písma, že mnoho vdov bylo k Izraeli, ale ne všem Bůh vyšel vstříc tak jako některým. Mnoho malomocných bylo v Izraeli, ale jenom některé Bůh uzdravil. Mocný Boží duch Elizovi velel této ženě, musíš pomoct. Přemýšlím i nad tento postřehem, v němž Pán Bůh Elizea přetváří do své podoby. A teď pojďme k další odpovědi. Pán Bůh posílá za Elizem chudou zadluženou vdovu mimo jiné z toho důvodu, aby využil dvojnásobný díl ducha Božího v oblasti vykořisťujících. Tam, kde je vykořistěný člověk, tam nutně musí být i kořistník. A tváří v tvář tomuto kořistníkovi se musel postavit i prorok Elizeus. Ve chvíli, kdy vdova mu říká, já nemám nic a hrozí mi ještě větší pohroma, prodání dětí do otroctví, tak před Elizea se postaví tenhle člověk, který to chce všechno vzít. A mě naprosto uchvátilo, jak se Elizeus zmocněn dvojnásobným dílem Božího ducha zhostil téhle role. Nejenom si myslíme, že dvojnásobný díl Božího ducha je duch, který přijde silou, který přijde převahou a tvrdě zasáhne mimo jiné proti věřitelům. Možná, že si to takhle představovala i tahle ta vdova, když šla za Elizeem. A možná, že si to takhle představoval i Elizeus, že když bude zmocněn, bude tvrdě vystupovat proti všemu, co se bude dít. Na první pohled nespravedlivého. Možná proto ještě žádal jednou tak mocno ducha. Víme, že po Eliášově boku byl svědkem toho, jak Eliáš v moci a síle svolával oheň na Boží nepřátele. Dále pak byl svědkem toho, jak tvrdě vystupoval proti Achabovi a Jezábel. Jenomže v moci, zmocněn duchem Božím svatým, Elizeus jedná úplně jinak. Když mu tahle vdova po prorockém žákovi vypráví srdce vroucí příběh o tom, co ji potkalo, tak Elizeus se nenaštve. Nezmocní se horlivost pro Boha v tom směru, že začne na věřitele nadávat. Že začne říkat, no to je nehoráznost. Kdo si tohle může dovolit? Přiveď ho sem. Však Bůh mu ukáže skrze mě, jak se má chovat. Nic takového. Ale zmocněn Božím duchem zaskočí tuhle ženu třemi otázkami. První, co mohu pro tebe udělat? Řekni mi, co bych mohl v téhle situaci, do které ses dostala,
Co bych mohl já udělat? Víte, už cítím, jak bych na místě téhle ženy řekl, ty se ptáš mě, co bych mohl udělat? Snad ty bys mi měl říct, co udělat. Mě se ptáš, vím snad já, co a jak? Elizeus trvá na svém. Řekni mi ty sama, co bych já měl teď dělat. Dostala jsi se do problému, jsi v téhle situaci, řekni mi, co já bych měl dělat. Víte, mi někdy v touze ukázat, jak velký díl Božího ducha vlastníme, i hned přicházíme k hledání řešení. Elizeus ale zmocněn Božím duchem. Pravomoc, kterou mu Bůh dává, nezneužívá, ale normálně se téhle ženy ptá, jakou ty máš představu, že bych já ti mohl pomoci? Co bych pro tebe z tvého pohledu mohl já udělat? Chtěl vidět zaprvé, jak tato žena smýšlí, a zároveň poukázal na to, že on respektuje zákony. Víte, my někdy v touze pomoci lidem volíme zpochybňování půjček, které si vzali. Zpochybňujeme nespravedlnost ve vymáhání. Elizeus tuhle cestu nezvolil. On nehodlá jít přes věřitele. On nehodlá zpochybňovat dluh, který tam vznikl. Nehledá po straně uličky, jak z toho uniknout. To v té době totiž bylo legální. Tak jako dnes exekutor oblepí a sebere ledničku, televizi nebo jiný majetek, tak v té době, když už nebylo co vzít, sáhl na členy rodiny a prodal je do otroctví a vrátil si peníze. Elizeus ví, že je to legální a že nemůže si dělat, co by on viděl za moudré. Nevřímá na věřitele, že chce jít touhle cestou. Respektuje to. Úplně na rovinu říká téhle ženě, zákon je zákon. Dluh si žádá zaplacení. A tak mi řekni, co já bych v téhle chvíli pro tebe mohl udělat. Pokud chceš ode mě peníze, ty nemám. Zlatá stříbra nemám, to říkal apoštole. Tohle to nejde. Co bych mohl udělat? A Bible na tuhle otázku nedává žádnou odpověď. Tahle žena mlčí. Vůbec nereaguje. Ona neví. A tak Elizeus přichází s druhou otázkou. Co máš doma? Další velmi zvláštní a dovolím si říct až pohoršlivá otázka. Co máš doma? Kdybych měla něco doma, tak bych nešla za tebou. Kdybych měla peníze na zaplacení, tak bych nešla za tebou. Já nemám doma nic, říká tahle žena. Víte, někdy jsme pohoršeni tím, když ti, ke kterým přicházíme o pomoc, tak chtějí začít od nás. A tak automaticky začínáme tam, kde bychom začínat neměli. My někdy v síle, v touze využít Božího ducha saháme potom i hned, co máme my, potom, co má sbor, ale zapomínáme, že musíme začít u těch postižených. Dvojnásobný díl ducha Božího v Elizeovi se chce chytit toho, co žena ještě doma má. Ne toho, co nemá. Proto i Elizeus žádá, aby se přece jenom zamyslela nad tím, co vlastní. A nechá ji na chvíli, aby přemýšlela, co ještě doma má. Co by jí mohlo pomoct? A skutečně tahle žena po chvíli to nachází. Elizeovi říká, mám doma baňku a ta je plná oleje. Dobrý začátek, nemyslíte? Žena sice říká jen baňku, jenom to, ale pak si uvědomuje, že ona je plná. Pro Elizea víc než nádherný záchytný bod. A on jim vlastně říká, doteď jsi mi říkala, co nemáš, co potřebuješ. A taky, co máš a co ti chtějí vzít do otroctví. A teď jsi mi konečně řekla i to, co máš a co je tvoje. A tak od toho, co je tvoje, tam se odpíchneme. Tam začneme.
Vždyť to je důkaz Boží milosti, bratře a sestro, že moc Boží, moc nepřítel nás nezničí úplně. Elizeus si chtěl ukázat, že Bůh na ní nezapomněl. Spoustu věcí nemáš, spoustu věcí ti hrozí, že ti vezmou, ale doma máš ještě něco, co je opravdu tvoje a od toho tvýho se teď odrazíme. Chápete, co Pán Bůh s námi někdy dělá a odkud chce, aby jsme vyšli? On chce, abychom vyšli z naší víry a z naší poslušnosti, z uvědomění si, že Bůh na nás nezapomněl. Žijeme v době, kdy se toho moc téhle otázce nezměnilo. Lidé chtějí od Boha požehnání, ale neradi odhalují to, co ještě mají. A i když neúplně to zakrývají, tak tvrdí jako tahle žena, že mají toho jen tolik. Mám toho jen takhle málo. Pán Bůh touží po naší domovní prohlídce dřív, než nám přidá. Elizeus nedává bezmyšlenkovitě. Neříká, podívej, Pánu Bohu, není problém, aby ti dala, nebyl by problém. Ale on chce, aby tahle žena zapřemýšlela nad tím, co má. Zajímá se o každý koutek ženina domu, o každou kapku oleje. A také o každé tajemství jeho života. Zajímá se o soukromý život. Co máš doma? Co bys mohla nabídnout? Stačí se ptát, nepotřebovali bychom i my doma potřebnou podobnou prohlídku? Kolikrát taky přicházíme k Pánu s prosbou, nemám toto a mám jenom toto. Pán ale nedá dřív, než se ujistí, a kolik toho vlastně máš. A jsi si vědom, že to máš? Žijeme ve velmi vychytralém světě. Ve světě, kde se mladí neberou a někteří ženy mluví otevřeně, kdybych se vdala, nemohla bych čerpat příspěvek od státu. Takhle jsem samoživitelka. Jsem na to sama. Víte, volá to do nebe. Nejsi na to sám, ale prezentuješ se, že jsi sám, aby si mohl dostat to, co náleží samotnému člověku. Ale Pána Boha neoklameme. Elizeus se nenechá jen tak odbyt, nepracuje ukvapeně, ale v moci Ducha Božího tuhle ženu podrobí duchovní prohlídce. Kéž by i tento pohled nás, podobně jako Eliza, přetvořil do Boží obrazu, abychom poznali Boží uvažování a jeho jednání skrze Ducha Svatého mezi námi. Ale pojďme ještě dál. Pán Bůh posílá za Elizem chudou, zadluženou vdovu, mimo jiné z toho důvodu, aby využil dvojnásobný díl Ducha Božího v oblasti přihlížejících. Víte, tam, kde jsou dlužníci na jedné straně a věřitelé na druhé straně, tak tam je spoustu přihlížejících. Spoustu lidí, kterých se to netýká. A kteří jenom se tak dívají a říkají si, dobře mu tak, dobře jsi tam dostal. A pak jsou tací, kteří litují, ale jenom koukají. I v téhle době, v době této ženy tomu tak je, spoustu lidí se jenom dívá na to, co tahle žena prožívá, jak přijde o muže, jak přijde o všechno, co doma má a jak věřitel přichází k dveřím jeho domu a chce děti prodat do otroctví. Všichni se dívají na trápení, ale nikdo nepomůže. Do toho přichází Elizeus. A my se právě ptáme, jak se teď zachová. Jak se zachová v téhle bídě? Jak on se k tomu postaví? Jak on v moci ducha zareaguje na přihlížející lidi? Čekali bychom, že jim začne domlouvat. Že jim řekne, jste židé, pomáhajte si, běžte, proč nejdete té ženě pomoct? Běžte se na ní podívat. Jenomže on nic takového nedělá. On této ženě vydá opět velmi zvláštní 4 hodně těžké úkoly. První úkol, jdi ven. Máme tendenci, když máme problémy, se uzavírat. Souhlasíte se mnou? Máme tendenci se uzavřít doma a s nikým nemluvit. Říkáme to můj problém, tak se tam zavřeme, padáme ještě do větší uzavřenosti, ještě do většího stresu. Elizeus říká, chceš, aby ti Bůh pomohl? Chceš, aby skrze mě Bůh ti dal to, co potřebuješ? Běž ven. Ne pryč od lidí. Ne za konkrétním jedním, běž ven se svým problémem. Možná, že tahle žena to chtěla i tajit. Někdy nechceme, aby to lidé věděli. To je moje věc a před ostatníma vypadám jako bohatý člověk.
ve skutečnosti nemám co jíst. Před lidmi vypadám, jak jsem dobrý, uzavřu se a jsem na zhroucení. Běž ven mezi lidi. Ty venku máš šanci. Tam je tvoje záchrana. Jestli zůstaneš doma, bude to špatně. Druhý úkol, jdi ven k sousedům. Zapoj své sousedy, s kterými bydlíš každý den. Jedné ulici zapoje do problému. Ne tak, že budeš žebrat, pozor, ne tak, že budeš obcházet sousedy a žebrat, ale tak, že si od nich půjčíš to, co potřebuješ. Máme zvláštního Boha. Zadluženě vdově nařizuje, aby si šla půjčit ještě víc. Někdy očekáváme, že náš dluh se smaže ničím, co už nebude dluh. Pán Bůh dluh chce smazat zvláštně dalším dluhem. Na první pohled postavený na hlavu věc, před kterou varujeme, že klín se nevytlouká klínem. Elizeus ale trvá na svém. Běž ven a řekni sousedům, co tě trápí, a na chvíli si půjč od nich to, co oni mají. Půjč si od nich nádoby. Někdy raději jdeme k cizím o pomoc. Je to tak? Říct sousedovi, co mě trápí, to radši ne. Radši půjdu k tomu, kdo mě nezná. Pán Bůh ale nechce žehnat tajnuskářům, kteří nechtí se podělit o to, co je trápí, s těmi, kteří jsou vedle nich. Tady ve slově soused chtějí vidět svého bratra, svou sestru, která je na jedné lodi s námi. Běž a vyznej svůj žal těm, co bydlí vedle tebe, kteří s tebou chodí do jedné církve. Pán Bůh chce, aby tvůj problém se stal jejich problémem a stejně tak tvá radost i jejich radosti. Nenech si to pro sebe, běž se podělit a půjč si od nich to, co oni mají. A třetí úkol, jdi ke všem sousedům. Tohle slovo mě pozastavilo. Jdi ke všem sousedům, říká Elizeus. Myslíte si, že to je náhoda, že ji posílal ke všem sousedům? Proč myslíte, že ji neposlal, že ji posílal právě ke všem? Zkuste uvést jeden důvod. Co vás napadá? Díky všem. Na první pohled, aby nazbírala co nejvíc nádob. Jestli půjdeš jenom k jednému sousedovi, budeš mít doma jenom jednu nádobu. Jestli půjdeš k dvěma, budeš mít dvě. Jestli půjdeš ke všem, budeš jich mít víc. A dokonce říká, a nebuď v tom. Nespokoj se s málem, to je čtvrtý úkol. Nespokoj se s málem. Čím méně sousedů navštívíš, tím méně bude nádob. A tím méně bude oleje, tím méně bude peněz. Běž ke všem. No jo, jenom že díky všem sousedům. Co pak s každým sousedem jsem za dobře? Pane, co pak ty nevíš, jak mě naštval včera tenhle ten soused? Ty jako já mám k němu si půjčit, já mu mám říct, jak jsem situaci a vzít si od něj něco? Tak tam nejdu. Dobře, tak tam nejdi. Ale já chci, aby jsi si dal svůj život se sousedy do pořádku. Jestli chceš, abych ti požehnal, jestli chceš, abych se na tebe podíval se srdcem otevřeným, otevři se ty vůči ním, dej si to do pořádku. Máme před sebou stůl, který nás i dnes bude vybízet, aby jsme sáhli na chleba a na víno, na památku večeře Páně. Do jaké míry jsme smíření i se svými sousedy a vůbec, přáteli, do té míry budeme moci stáhnout ruku. Víte, kolikrát nám právě toto ubírá požehnání. Běž ke všem a nespokoj se s málem. Tahle žena musí jít, ať chce nebo ne. Dává si věci do pořádku s lidmi, musí říct, co jí potkalo, musí se možná omluvit v některém případě. Už chápete moc dvojnásobného ducha, který skrze nás chce dělat dílo? Dělá věci, které by jenom tak duch neudělal. Už tady je krásně vidět. Onen přechod do nové smlouvy, onen přechod k Duchu Svatému, jak ho známe v téhle době. Jdi a dej si to do pořádku. Elizeus věděl, že Bůh bude muset dát mnoho, že bude muset naplnit hodně nádob. To taky udělal i pro nás na kříži. Naplnil to všechno až do puntíku a prohlásil, je dokonáno, teď už můžu jít. Běž a přines toho co nejvíc. A budu končit
Čtvrtým bodem kázání. Pán Bůh posílá za Elizem chudou vdovu, zadluženou mimo jiné z toho důvodu, aby využil dvojnásobný díl ducha i v oblasti požehnaných. Říkají, až doneseš ty nádoby domů, nezapomeň za sebou zavřít dveře. Protože to, co ti Hospodin Bůh chce dát jenom tobě a tvým synu. Zavři dveře. Nebudu u toho ani já. Nebudou u toho ani zvědaví sousedé. Nebude u toho nikdo. Budeš tam jenom ty. Vychutnáš si požehnání, které Bůh má moc ti dát. Stačí jenom chvíli přemýšlet, jakou radost prožívá žena, když leje a leje a nádoby se plní. Ve svém životě neviděla tolik oleje pohromadě. Dvojnásobný díl Božího ducha udílí i dvojnásobnou radost. Zůstali děti a olej z nádobky neubyl. A umíte si představit, jakou radost z ní prožívali všichni sousedé, když jim vracela nádoby? Musela jim říct, co se stalo. Musela říct, už nedlužím nic. A opět to musela říct všem. Protože všem roznášela nádoby. Se všemi se musela podělit. Někdy máme tu tendenci zavolat jenom někomu, říct jenom někomu. Radujte se s radujícími a plačte s plačícími. Snažte se, abyste povzbudili co nejvíc lidi kolem sebe. Jak požehnaná práce Božího muže, který chtěl víc z Boží moci a který tuto moc Boží využil pro Boží slávu. Prosím sebe i každou z vás, nebojme se usilovat o moc Božího ducha. Nebojme se usilovat každý den o podobného dvojnásobného ducha, ale ne svědomím, že budeme někdo, nýbrž svědomím, že Bůh bude někým v našich životech. A také i v životech těch, které za námi pošle, abychom jim v tom či onom pomohli. Nech Duch Boží i dnes najde poslušná srdce, která budou toužit po naplnění a také po zaúkolování vším tím, co Bůh ještě v téhle době chce, aby skrze nás, skrze Boží lid ještě udělal. Amen.